Představ si úplně takovou situaci, že si koupíš úplně novou káru a jednoho takového dne si třeba otevřeš noviny nebo vyčuluješ se u televize a ve zprávách zjistíš, že jsi doslova koupil pojízdné krematorium. Prostě zjistíš, že stačí sebemenší náraz do zádě tvého nového vozu a je dost pravděpodobné, že skončíš jako Jan Hus. Kurva! Děkuju. O pekáči, kterém chci mluvit, se jmenuje Ford Pinto. Určitě ho znát nebudeš, vyráběl se v 70. až 80. letech a byl převážně pro severoamerický kontinent. To auto mělo hodně nebezpečnou vadu, která spočívala v palivové nádrži. Stačilo, když to do sebe ze zadu někdo napral, třeba v 30 km rychlosti, a ta nádrž se zburtila jako domeček z karet. K tomu přidej, že se všude rozstříkl benzín a k tomu ještě přidej žhavý výfuk a hned si měl požár na světě. Situace byla tak vážná, že dost často se výpary dostali až do interiéru vozidla, takže to udělalo jenom puch. Nejsmutnější na tom je, že inženýři ve Fordu o tomhle dobře věděli, a i šéfové. Takže tím pádem, než se to vypustilo na trh, tohle vozidlo museli jednání vypadat následovně. Šéfe, ten Ford Pinto, jak budeme teď do prodeje, tak je tam velký průser. Jaký? No, stačí, když se v malé rychlosti do něho nabourá a všechno shoří, všechno fukč. Auta, posadka, všichni uhoří. Jo, tak to opravte, ne? I když Money Talks, tak kolik to bude stát? Dle mých výpočtů stovky milionů dolarů. No a když to necháme tak a pár lidí jako... tak na jednoho ty soudní náklady budou vycházet kolik? Dle mých výpočtů asi 200 000 dolarů na oběť. No a jak víte, tak to ve Fordu tak nechali. Podle některých magazínů a jiných zdrojů vzniklo až 100 až 180 obětí vlivem uhoření ve Fordu Pinto. Ford musel vynaložit 120 milionů dolarů na řešení svolávacích akcí a dalších 100 milionů dolarů musel Ford dát jako náhradu za civilní škody. Tak to bylo pěkně žhavé auto teda. Jinak pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát like, klidně něco napiš hezkého do komentářů a u dalšího reelska se uvidíme. Čus.